Pastrňák. Poslední chvíli Horsen připravil ostřeleckou pozici, ale Pastrňák udržel puk. Košťálek, jeho rána, gól! Košťálek se trefil! Teď český tým dokázal využít i trochu únavy dánské formace, která byla na ledě. Tam měl Larsen už problémy s bruslením. Pastrňák výborně podržel puk a dokázal najít volného Košťálka a obránci se dnes starají o góly. To, co jsme viděli v první třetině, kdy Pastrňákovi se nepovedla zcela, tak a vybídl obránce, tak teď jsme viděli znovu. Udržel se na kotouči, nezazmatkoval. Dokázal puk dostat na Košťálka, který potom střílel. Tam možná byla jemná teč. A Serence neměl šanci na ten puk, ale znovu jsme viděli v pohybu sehrané okamžitě na obránce. To je prostě moderní hokej, který se hraje na ouském hřišti a tak by to mělo vypadat. Nezmatkovat, udržet se na puku, vybídnout obránce ke střelbě, dostat se před bránu.